Děkuji za úvodní slovo. Já budu mít teď také takové trochu úvodní slovo a potom se k jednotlivým těm výraznějším tématům bych byl rád, abychom se věnovali detailněji. I mě dovolte, abych vás tady přivítat. Jsem moc rád, že se po určité době tedy covidu zase vidíme takhle naživo, protože mě neměli, takže v naší ulici Ciboušovské se nám podařilo v té první fázi prodat 18 z 26 pozemků, ale letos jsme ty pravidla trošičku pozměnili, protože jsme vnímali rostoucí zájem o parcely, takže zbylých 8 jsme prodali okamžitě za poměrně vyšší, daleko vyšší cenu, než to bylo v té první vlně před rokem. Takže ta průměrná cena za metr čtvereční, když bych to vzal z těch posledních 8 parcel, byla asi 1770 Kč za metr čtvereční, ale některé ty pozemky menší byly i 2000, přes 2000 Kč za metr čtvereční. Všechny ty pozemky jsou v podstatě prodány nebo zarezervovány, nebo už jsou smlouvy o smlouvách budoucích, tak jak jsme schvalovali minulý týden na zastupitelstvu. Tudíž tyto pozemky jsou tedy pryč, ale díky tomu v podstatě na nás navázal soukromý investor, který vlastní parcely, a tak to má spočítáno zhruba na dalších 28 parcel, s ním, nebo dva jsou tam dokonce investoři, 28 a ještě dalších 6, kteří předpokládají, že by se napojili na ty naše vytvořené sítě za jistý připojovací poplatek, a tím by vlastně zde vznikla lokalita o dalších 60 rodinných domech, beru tím město plus ta soukromá investice. Takže se nám tohleto podařilo, myslím, rozhýbat ten model, aby se nám ti mladí začali chtít vracet, a specificky v minulých 14 dnech jsem jednal s mladým lékařem, který by se chtěl vrátit do Klášterce a právě poptává nejenom místo, kde by mohl mít ordinaci, ale právě i to bydlení. Hospodaření města, my hospodaříme v těch posledních letech přebytkově, tak aby jsme si právě vydělali na tuto naši největší investici, o které za chvíli bude řeč, a to je to kulturní centrum. Nemáme dluhy, dokonce po letošním roce nebudeme mít dluhy úplně vůbec. Po mnoha a mnoha letech, protože ty dluhy se splácely ještě z období investic do průmyslové zóny a do investic, co se týká lázní. Takže to hospodaření, my se snažíme držet ty běžné mandatorní výdaje na zhruba stejné úrovni, a velmi potěšitelné je, že v tom roce 2020 už ty investice, už ta míra investic byla až 30%, což tady opravdu nebývalo, bývalo 12, 15, 20, a postupně se nám to takhle navyšuje, takže ty investice, nebo na ty investice nám zbývá stále víc peněz. Přestože ty poslední roky, nebo rok 2020 byl sice kompenzován i s tím kompenzačním bonusem pro města a obce, takže tak nějak vyšel v podstatě, dejme tomu, na stejno. Letos už ovšem takovýto kompenzační bonus se nechystá, sice díky rozpočtovému určení daní o něco dostaneme více, ale ten začátek roku byl poměrně tristní, my jsme se toho poměrně obávali, jak ten vývoj bude, protože úplně největší pokles jsme zaznamenali z sdílených daní u daní z fyzických osob, to znamená za zaměstnance, tam ten pokles byl úplně dramatický, a i pokles byl u DPH. Naštěstí, tak jak zřejmě to uvolňování těch opatření všech přicházelo, tak se postupně vracíme zpátky a DPH teď už máme i víc než ten loňský rok. Takže co se týká toho hospodaření, tak jsme rádi, protože jsme nemuseli v podstatě omezit nakonec žádné investice, které jsme plánovali, a ani s tím teď v tuto chvíli nepočítáme. My ten rozpočet na rok 2021 i 22 v podstatě jsme trošku se snažili držet při zemi, takže díky tomu máme pořád vytvořenou rezervu, která by i případný pokles. Aspoň zvenku vypadá, že se blížíme ke konci, přestože i samozřejmě stavební průmysl zasáhl covid, tak jsme získali nějaký měsíc, jeden měsíc zpoždění díky zaměstnancům.
Teď jsou trošičku problémy s materiály, dodávkami jako na každé stavbě, přesto držíme termín otevření a nemělo by to být nereální, prostě nezbytně to tak bude, jak jsme už říkali, 13.11. ve 13 hodin otevřeme slavnostně kulturní centrum nové, které by mělo být pýchou celé organizace Zámek Klášterec nad Ohří. V podstatě to bude do, bych řekl, těch 13 hodin prohlídka kulturního domu, aby všichni, kdo se zúčastní slavnostního zahájení, mohli vidět, čím se kulturní dům změnil, kde jsou jaké prostory. Nebude tam jenom kulturní dům, bude tam i knihovna přestěhovaná s panorámy, bude tam malý sál využití pro divadelní představení, bych řekl, komornější, pro školky, bude tam zázemí seniorů, bude tam centrum kopírovací, bude tam streamovací studio, v podstatě všechno, co k těm moderním zařízením patří, a my bychom se chtěli v podstatě po 60 letech provozu toho původního kulturního domu minimálně posunout dopředu, tak aby jsme 100 let s tím nemuseli nic takhle velkého dělat. Na večer bude to 13.11. společenský večer, který doopravdy se snažíme, aby byl vyšperkován. Zatím můžu prozradit to, co máme pod smlouvama. Měla by hrát Bumben Jiřího Dvořáka, což bych řekl, že je jeden z nejslavnějších Bumbenů, který vidíte v televizi, ať ve Stardance, tak na Primě. V pořadu Máme rádi Česko, myslím, že tam jsou nějaký velký Bumben Jiřího Dvořáka, který bude mít na ten večer dva solisty nasmluvané. Myslím, že taky ne bezvýznamné, že tam bude Petr Kolář a zpěvačka tam bude Monika Absolonek. Jinak možná pro zopakování, soutěž vyhrála a staví Trigema Praha, kulturní centrum. Momentálně rozpočet je 184 milionů, včetně DPH, to znamená 152 milionů bez DPH. A nejedná se pouze o stavbu, je to kompletně s vybavením, to znamená třeba knihovna, spoustu regálů, který tam potřebuje, je to asi 250 regálů, je to kompletní vybavení nábytkem na sále, což je třeba 400 židlí, je to kompletní vybavení gastra v nemalé částce. Než jsem šel k vám, tak jsem počítal jenom tyhle ty základní věci, to znamená nábytek, vybavení gastra, audiotechnika, i vyšší technika, jenom tohle je za 15 milionů, takže o to se ta stavba snižuje. Jsem přesvědčený, že vedení města se tomuto věnovalo od roku 2014 a zaplať pánu, že jsme tohleto zásadní rozhodnutí udělali a vybrali i tu správnou metodu stavby toho kulturního centra. To je za tyto peníze v této době a takhle rychle bychom to, i když se to zdá někomu pomalu, už nikdy, nebo momentálně v tuto situaci nepostavili. Takže to je určitě kulturní centrum. Nedaleko kulturního centra je taky děťátko, které si už několik let vychováváme, to je letní kino. Když jsme letní kino přebírali, tak bylo samozřejmě v nějakém stavu poplatné té době a my jsme postupnými kroky rok od roku do něj něco investovali. Začali jsme tím, že se vyměnili sedačky, následně se v celém areálu udělala elektrika, posléze všechny budovy, které tam jsou, to znamená pokladna, bufet, záchody a zázemí pro umělce. Před rokem se opravilo pódium a promítací plocha. Letos v průběhu sezóny na etapy se vymění plot, takže areál jako takový bude hotový a v roce 2022 se udělá v podstatě příjezdová, už máme zprojektováno, příjezdová komunikace k letnímu kinu, včetně osvětlení a včetně parkovacích ploch blízko silnice číslo 13. První větší investice v souvislosti právě s tím cyklogenerálem byl v roce 2019, byl vybudován cyklopark v Královéhradecké ulici. Ten funguje nejenom na to, že tam můžou jezdit lidé na inlinech, ale to je jakýsi spojovací uzel, do kterého vedou vlastně ty naše cyklostezky. Mimo jiné dneska tam je taky otevřená i půjčovna kol a koloběžek. Celková investice na tento cyklopark byla 17 860 tisíc, včetně DPH. V roce 2020 potom následovala cyklostezka podél Kláštereckého potoka, čili od útočiště až zase k tomu našemu cykloparku. Tam má délku 1575 metrů. Pro zajímavost cena byla 16 412 000, včetně DPH. Tady už jsme získali i dotaci od Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši 9 milionů
657 000. Tak v letošním roce potom pokročíme prací na dvou cyklostezkách. Víceméně už hotová je cyklostezka Ohře, která dostala nový asfaltový povrch. A tato cyklostezka vede od železničního mostu až k Krašovické lávce a má délku 1641 metrů. Cena byla 3 133 000, včetně DPH, a opět jsme získali dotaci od SFDI ve výši 2 405 000 korun. Tak, i v současnosti ještě pokračují práce na cyklostezce v Petlarské ulici, která propojuje zase ulici Dlouhou s tím naším cykloparkem. Je to vlastně takový nový chodník, tam byl dříve starý, asi 30 let starý chodník, a my jsme vlastně vybudovali nový chodník a vedle toho i cyklopruh. Cena této stavby je plánovaná 7 048 000. A zde jsme také získali dotaci od Státního fondu dopravní infrastruktury ve výši 3 729 000 korun. Takže to jsou ty cyklostezky, které jsou hotové a nebo jsou ve stavbě. My samozřejmě plánujeme další cyklotrasy. Taková jedna trasa už je projektovaná, to už je hotový projekt. Je to trasa, vlastně, která se propojí Klášterec s Šumburkem, nebo s Šumnou. To povede vlastně od lázní přes, měla by vést vlastně přes sady až pod Šumnou. To máme teda naprojektovanou a pak se připravuje studie a jedná se s majiteli pozemků. Bylo by to zase od Dlouhé ulice do Ciboušova a dále by to potom vedlo na IP Verne. Čili by to zase byla ideální cesta do práce, když bude pěkné počasí, že lidé mohou jet na kole do práce.